líbí. Já jsem asi víc nerozuměla dětí. Tak začneme od dětí. Takže první teda pohádka, který jsme vám ukážeme, bude The Big Beat. And this is the first show performance. Once upon a time, there was a little house, and a grandfather and a grandmother lived there with their granddaughter, their dog, their cat, and a little mouse. One spring day, the grandfather decided to plant a big seed. What a beautiful day! I will plant love big seed today. He went to the garden and planted the big seed. He watered it every day. The seed soon began to grow. It grew and grew, bigger and bigger. He pulled out the bit, but the bit didn't come out. 1, 2, 3, ready, go. 1, 2, 3, ready, go. No, I can't. The grandfather went. One, two, three.
Now this is the students. We've been working on our English for 2 years together. So they are older, maybe more proficient. Traditional fairy tale, it's called The Best Pizza. Takže to je něco z takhle moderního, něco modernějšího. This is a farm, McDonald's farm. McDonald's is a farmer. He has got many animals here. A dog? A cat? A dog? A duck? What? A chicken? Chicken? A pig? An egg? And a cow? My stomach. I'm a stupid wolf. I will never take.
správně sedí, děti to umí skvěle, skvěle, ani tak moc neužívají toho. Tak teď vlastně dětská vám to ukážu, že přesný návod, jak se začne ta palpa, správně. A máme takové galovky, teda Kačínka měla to už všichni to rozdát dětem, teda pokud chce někdo z dospělých dětí, tak ji můžete si přidat. Kati, nenech to všechno sobě. Takže ukážte se, jo? Ok, takže první vezmeme ten bonbony, které mezi ty prsty, jo? Take. My name is Boris.
one blue eye and two small ears and two short arms. Sleeping, the three bears came home.
byla taková nabídka jenom pro děti, které to budou chtít samozřejmě, tak že by udělal takovou menší skupinu. Ale o tom všechno promluvíme potom až v září, protože se všechno mění. Pan ředitel chtěl, aby ta pro nás ta operní třída, teda nevím, jestli to bude, ale měla by takové hodiny angličtiny povinné škole do druhé třídy. Zase co budeme domluvat. Takže v září čekejte do mě mail. Jo, případně budu poslat i přihlášky a uvidíme to. Dobře.